to byl zas den. Musíš teď projít peklem, horším než nejhorší sen. A nakonec tu anatomii budeš umět. No, už na vás čekám. Tak pojďte dál. Tak, mám pro vás speciální preparát, ale nečekejte žádné lastovky na drátě ani koláčky s rozinkami, jo? Tak, prosím. Teď. Jirko, tohle mi dal docent Novotný, kdyby šla na zkoušku k Mrázovi. Co já s tím? Já nevím. Počkej. Co v tom je? To by nám chybělo. Tak dělej, za chvíli tady. Co? Ale, no, teda, nějak nic, že jo? Tak přijdete ještě jednou, jo? Nezlobte se na mě. Tohle ne. Vyděježaj, pianier. Ty paní váješ. Dá. Je to prosté, ale účinné. Smysl a vtip tohoto zařízení je v tom vydržet. Tak už to prosím, vypněte. Co pak bude asi tohle? Musí nám do toho se vrátit do nějaký tenhle si malinký ten, který si rád hraje. Děkuju, paní laborantko. Ty jsou co? Díky, paní laborantko. Co je do minuty, to je tvoje, co je nad minutu, to je moje. Máš u mě korunu. To je neuvěřitelné, ty jsi to rozdejchala. No, na rozdíl od toho králíka, co jsme tu měli.
Šibana. Vždycky jsem si přál vidět svůj první nátěr. Dvakrát metano, prosím. Pro třeba. Není. Vy jste druhá, že? Tak hodně štěstí. Doktor, skoro. Co to je? A ještě tohle. Krásná škrkavka Ascaris lumbricoides. Tady máme kvasinky Candida albicans. Salmonella, to my máme tady velice rádi, to jsou krásné černé kolonie. První agar, pěkný. Nikam už nepospíchej, proklouzní krám za branku, na mé okno zaťukej. Co pak vy to tady, kolego, děláte? Co to studujete? Ukažte. A obecná patologie, to jsem napsal. To je dobře. A co studujete právě? Amyloid. Amyloid, taky dobré. No a co soudíte vůbec o patologii? No, patologie to je jako bomboniéra. Nikdy nevíš, co si vytáhneš. Tak, tohle nemusím. Tomu tam je enervátor. Máme laktózní. Akvamentý furosemid.
Expectum sempra varfari. Expecto erectio. Patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a Dobrý den. Tak mi to hlaste. Pacientka Hestová, ročník 21. Takže máme žaludek tráví, tepný tepají, ledviny filtrují, bulbují a ruce se třepají. To přeci vidím. To mi hlásit nemusíte. Vy se na to nehodíte. k nohám ti dám zlaté pruty. Běžte raději dělat něco. Tak zarůstám vousem a vlci už jdou se, už slyší mě blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj roh a že stlouká si kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil. Pane doktore, platím! Má plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad grobem volá. Takže to máme. Jedenkrát anamnéza, dále jsme měli pohled, pohmat, poslech a na závěr jeden poklep. Takže to nám dělá rovných 200. Vy jste měl? Pererektum. A klistýrek byl? Byl. Dělá to 500. Co je? A jestli to volím, že má kasíru já? K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Já to radši vím.